tady to bude live event, kámo. 1 minutu, jsem tady s tobě, řekni ahoj. Čau. Ještě 50, ono se to otevřelo. Se to otevřelo. Tady. Oh my god, lidi, ještě 50 sekundy a live event bude začínat. Teď se to se tím otevřelo a kámo, my se tak těšíme, my jsme nikdy nebyli u live event, nebo já už jo, ale to bych nikdy. Já ne, no. Hej, jdeme do pojistky. Oh my god, lidi. Tak tady to bude jako kabelství. 27 sekundy, 27 sekundy. 27 sekundy, 27 sekundy. Ne. Já jsem koukej. Počkej. Oh my gosh, kámo, já se tak těším. Dělej! Pojď! Pojď tady ve prostřed, nebo když budeš takhle tam, tak ono se ti to někdy pak nepryč. Oh, 10, asi 9, 8, 7. Oh my god. Oh, Iuna. Tobí? Nech je vyplý, protože pak ztratíme energii. Greetings, monkey. I know you want to know who I am. Don't worry. You will find out soon enough. But for now, let's focus on Gorilla Corp. None of us can trust them. They aren't trying to make our lives better. And today, we're going to prove it. Chloe has been helping me uncover the truth. She discovered this entrance to Gorilla Corp's restricted tunnels. Tunnels they don't want us to know about. Nech to zaplí, nech to vyplí, nech to vyplí. We want you to go in and help us find out what's really going on. Let's find out why Gorilla Corp really wants to dig deeper. Oh my. Oh. Oh hell no. Nech vyplí světla zatím. Já se bojím. Over here. Did the masked monkey send you? You're not gonna believe what I found down here. Hurry up, follow me. To je jako fake, kámo. A čekej na mě. Co tady? Hej, ty jsi mi ale počkej, neteguj teď, kámo. Ty jsi mě takhle, já ti to vrátil, já nechci taky. Where are Keep you? moving. We gotta stay ahead of Gorilla Corp. Tady nahoru. Ne, já nemůžu jít. Jo, dobrý. Můžeš. Já nevím, Look in. Wow, hi. Being a monkey rebel is hard work. Co to je, sakra? Woo! The fuck? Where are you? Kámo, to není real player, to je jenom AI. Já to vím. Co máme dělat? Tady. Dělej. Jo. Dělej. Kámo, co se stalo? Nevím, pojď. Ale pojď, dělej. Kámo, to je scary. Tady? Tady nahoru. Jo. What? Muzika. Oh, hell no, Alexi. Ho. Vítám. You feel that too? Yes. Floating. Weird, right? I knew we couldn't trust Gorilla Corp, but this is worse than I thought. Počkej, my musíme jít tam. Jo. Pojď. Jak je tam, lidi, tady to jako věc jsem ještě neviděl. Já taky ne. Muzika, kámo. Kámo, já se sem nevejdu, já jsem moc ustál. Já taky. Oh. Tobí? No, Pojď. počkej, mi se to seklo. Jdeme, oh, hell no. Oh, šipky.
OK. Pojď, kámo. To je chtěl ten týpek. Protože to je fialový. Jo, to je to zelený, to je to fialový. Koukej. Kámo, to je crazy. Ne, asi. Jak to mohl gorila tak udělat? Já nevím. Šipka. Musíme chodit za těma šipkama, oni nám pomáhají. Možná. Jo, Koukej. to je jedno. A musíme jít rychle, mám málo procent. Musíme. Tady je to zelený zase, šipka. Šipka. Další šipka. Kámo, lokin. Počkej na mě. Ne, to dělá. Šipky. Tady jsou ale teď 3. Ne, já spát. No tak to je unlucky. Počkej na mě. No, tady jsou 3 šipky. jo? Počkej na mě. Tak tady to je gravitace. Pojď. Já se bojím. Ne, já spadnu. Ne, tady koupešta. A tak si tady je televize. A jo. Pojď tady nahoru radši. No pojď. Už nebude zemi láva. Počkej. Authorized use only. Kam já si přijdeš do filmu? Jak máme ten hlad ještě? Ne, asi. Halo? Oh, hell, Make aby... it? I know there should be a button in here somewhere to open the shutter, but it's disabled. Let me see. I'm pretty sure this will do the Where are trick. you? Bro. I'm going to see, bro. Where are you? Bro, já jsem... Tento je naše kamarád, on nás zkusí helpnout. Okay. You should be able to open it now. Jo, teď to můžeme otevřít, jo. I knew they were up to something, but this is even bigger. Oh! What the fuck? Hey, tam nejde. How many eggs are there in here? Co to je? We have to Podívej. tell every monkey about this. Intruder! They found us! Activate the alarm! You all get out of here. Spread the word. I'll distract them. Hurry, get out of here before they catch you. Musíme jít zpátky. Proč? Tak to nejde. See? What else are they hiding? Tell everyone. We need to know what they are planning. We need to... Are you serious right now, bro? Tudy. Musíme jít nahoru. Jo? Oh! Koukej! Pojď po mě! Mě to nechce pustit! Oh my lidi, tak to bylo crazy. To bylo ale pomocné! Ne, já chci pryč! Já to nečím. Lidi, tak dlouho jsem nečekal. Niku, já taky ne. Takovou věc, jo. Tak to ale přehnali, jako to si musíme vyřídit osobně. Hele lidi, tak to byl live event, to bylo docela, vím, že to bylo kratší video, ale je to live event, tak co myslíš? Hele, tak lidi, doufám, že se tady to odžili. Počkej, zapomněli jsme na jednu věc. Jakou? Kolik bodů z 10? Jo, podle mě tak 10/10, kámo. Jako můj první live event, tak tady ten byl nejlepší, protože byl jediný a první, takže 10 bodů z 10. Hele lidi, doufám, že si to užili, sorry, že nějaký lidi to neviděli, protože to je teď je hodně brzo, jako teda večer. No, hele lidi, tak zatím řekni ahoj Tobi. Čau lidi. Jo, Čau lidi. Čau, Jak se máš, lidi. Luďa?
pam, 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 pam.